Dobrý den, ráda bych vás uvítala u dnešního prvního lednového rozhovoru a jeho hostem bude Karel Novotný, který napsal knížku Neradost. Ta vyšla 2.11. loňského roku. Karel Novotný je marketingový specialista a odborník na brand building. Dnes se věnuje své konzultační firmě. Je manžel, otec dvou dětí a také autor netradiční publikace Neradost, která na sebe strhává pozornost. No a proč se dozvíme již nyní? Vítám vás. Dobrý den. Vy se vlastně živíte tím, že sdílíte svou kreativitu, což je docela vyčerpatelný zdroj. Zbývá vám také pro vás? No, svého času právě už tam nic nezbylo. Tak došlo k nějakému dílčímu životnímu zhroucení. Mm-hmm. A tam někde se začala ta knížka klubat, mm-hmm. ale já myslím, že už to zase je, že to zase dobrý a energie na rozdávání. Vy jste zmínil, že ve vašem životě tedy došlo k období neradosti. Ano. A z něho se nejde podle vašich slov úplně vypsat, nicméně vznikla tato kniha. A co bylo tedy podmětem tomu, aby vznikala, anebo mohl byste říct v podstatě ten příběh? No, je to celý jako jednodušší, než by se zdálo na první pohled. Jednak skutečně taková ta povrchně populární myšlenka, že když jako člověk má tu nějakou psychickou jako nemoc či co, tak se z toho jako vyspívá nebo vypíše. Komu se to povedlo, tak mu opravdu jako blahopřeju. Mně se to nepovedlo a kdybych jako neměl doktora a prášky a nějaký postupy další k tomu, tak bych to mohl psát ještě do dneška a možná někde jinde. To nikam nevede. A na druhou stranu, a ta knížka jako skutečně se začala v té době rýsovat, ale nebyla psaná jako knížka, byla to psaná prostě nějaká forma jako sebe, možná sebedialogu. A když to potom odeznělo, i ta choroba a všecko, a zůstala hromada těch textů, se kterou mě bylo blbý jako se někomu nesvěřit, tak nějací nejbližší začali si to číst a ptali se, jestli jako budu psát nějaký další, a postupně jsem se ujišťoval, že to možná jako k něčemu být jako může i někomu. A pak už mě někde jako ovládla pícha a začal jsem si myslet, že je čas jako s tím jít ven, tak jsem z toho udělal knížku. Takže to probíhalo tak, že jste je psal a průběžně je někdo četl, nebo jste už mu předložil hotový materiál? A ten průběh byl zhruba takový, že především ty kratší texty, co v té knížce jsou, tak jich bylo tak dvakrát tolik a teprve, až byly jako úplně všechny, tak jsem je dal tím nejbližším kolem sebe ke čtení. A tam bylo nějaký teda checked, že to dává hlavu a patu. Nicméně z těch textů jsem zhruba půlku jako následně vyškrtal, protože potom do tvaru té knihy se dramaturgicky vůbec nehodili. A naopak se pak zase stalo to, že v tom loňském roce, zhruba první půlku roku, jsem tak jako půlku té knížky vlastně ještě jakoby dopsal jakoby na novo. Ale už v té tonalitě jako těch minulých zápisků, což je jako možná z toho neúplně jako patrný, ale zdaleka ne všechny texty vznikly v té době. Představovali pro vás ty texty deník? Ne, určitě ne. A to je jako možná z toho jakoby tak trošku jako návodný, že to nějaký jako deník byl, ale skutečně jde o jako absolutně jako chaotický zachycování v té době jako myšlenek. A bez jakékoliv snahy tomu dát nějaký řád, nějaký spád, nebo nějakou hierarchii, strukturu, nic takového v tom nebylo. Ani chronologii jste nedržel těch textů? Ne. Takže jste to volně skládal? Je to úplně volně složený. Ta jediná jako dramaturgická snaha v tom byla, aby jako se to četlo hezky a aby jsme drželi nějakou rytmiku těch kratších, delších textů a tak dál. Ale čas v tom nehrál vůbec jako žádnou roli. Chaos je mnohem jako v tomu blížší. Takže vaše knížka je v podstatě taková koláž? Určitě. Je to v podstatě koláž textů. Je to koláž myšlenková. Je to filozofický traktát trošku? To zase, já strašně se jako chci pořád bránit jako tomu vnějšímu nálepkování. Pravda je, že to, co mě na tom, hlavně té finální fázi bavilo moc, byla právě ta jako mnohostrannost a mnoholičnost. A takže když jsem jako chtěl si tam ještě doplnit jako delší text a povídku, tak jsem si ji prostě napsal.
protože jsem měl pocit, že ještě tomu chybí nějaký příběh. Tím, že ještě se živím, čím se živím, to znamená, nevím, skoro 20 let vlastně píšu příběhy a tyhle ty věci jako těm firmám a těm značkám, kde veškerá ta kreativní práce je extrémně cílená, extrémně od začátku dokonce řízená nějakým záměrem, tak potom v tom civilním životě pro mě bylo jako strašně vždycky složitý se od toho oprostit a něco si jen tak jako stvořit pro radost, beze smyslu a bez účelu. A proto možná jsem nikdy předtím nic moc jako nedodělal, vždycky to skončilo někde v půlce. Tohle to poprvé se jako povedlo z nějakého, nevím prostě proč, po důvodu dokončit. Ale právě proto, že tam žádné zadání nebylo. Nebylo tam prostě žádná snaha to napsat pro někoho, proti někomu. Není to ani tak, ani tak. Je to prostě moje, pro mě. A já jsem šťastný, že to i pár lidí dalších zaujalo. Pro radost jste napsal knížku Neradost. Přesně tak. A když jste tu knížku začínal komponovat, tak je pro ní hodně důležitá i její vizualita. Tu jste měl od začátku v hlavě, že bude stěžejní? Ten vizuální jaksi potom efekt vznikl spíš ke konci. Ty texty vznikly dokonce bez toho, že by to měla být kniha. No. To, že to bude kniha, jsem se rozhodl někdy před rokem, plus minus, někdy únor, březen možná. Ale doménu Neradost jsem si koupil už v prosinci, jakoby o čtvrt roku předtím. Jako to, že to nějaká Neradost bude, to jsem věděl jako mnohem dřív, ale jestli to bude blog, jestli to bude nějaká výstava, jestli to bude kniha, to jsem ještě potřeboval chvilku počkat, až co se z toho stane. Jak padlo rozhodnutí, že to kniha nakonec bude, tak jsem si postavil tým kolem sebe, aby jsme to celý nějak jako zprodukovali. A jako Gruber, který potom převzal jakoby ten design, tak přinesl jako jeden z konceptů tohle, tady to růžový něco. A do toho jsem se já zamiloval jako na první dobrou, protože to jako přesně dokreslilo charakter toho jako prapodivného chaosu a nekategorizovatelnosti, tak jak prostě jsem to měl od začátku jako hlavě. Říká se, že to je růžová knížka o nerůžovém životě. Viděl jste tu růžovou barvu vy od počátku, nebo to byl ne, výsledek konzultace? Ne, to skutečně, to přiznávám, jako takhle promyšlený to nebylo od začátku. To byla prostě varianta, kterou Kuba přinesl a byla to první jasná volba pro mě. Tematicky ta knížka není o depresi, ale vychází z čeho tedy? Jak ji překonat, nebo jak se k ní zpětně vracet? To chraň pambu. Hledat podněty k ní? Ani to ne. To je jako, vlastně taková jako zvláštnost. Ten rozhovor, který tady dneska my spolu děláme, je pro mě první, který je vůbec o té knížce samotné. Že zatím, co jsem kolem toho nějaký rozhovor dělal, tak ve finále byl vždycky jenom o té depresi. To je jako asi pro komédia jako asi atraktivní, nevím. Už máte depresi, z toho pořád mluvíte. No, depresi. To ještě ne, to ještě vydržím, ale vlastně ta deprese v té knížce jako vůbec není, nebo já ji tam nikdy jako nevidím. A je to takový možná jako jednodušší tak jako vzít, že někdo se vypsal z deprese, tak jako super, jako je to kniha o depresi, super, jsou to takový jako líbivý fráze. Ale pojďme si říct, jako co z toho je depresivní. Pro mě skoro nic. A ta spojitost je tam jako někde úplně jinde. Ta spojitost je spíš jako v té situaci, ve které ty texty začaly vznikat. A proto, i když jsem si psal nějakou anotaci vlastně k té knize, tak jsem tam schválně psal, že pro většinu společnosti je možná deprese jako nějakým jako výsledkem, ale ta kniha spíš jako je pro mě otázka, co by se stala, kdyby deprese byla příčinou. A to je pro mě ta kniha. Ona jako vznikla jako hnaná tím motorem té deprese, ale není to tak, že bych se z té deprese do té knihy jako vypisoval. A tam není jediný text, který by psal, tam možná slovo deprese ani není, tak přemýšlím, jako ani jenom použitý, že prostě jako, to není o tom, že jako já mám tohleto trápení a teďka si zapíšu jako pět kroků, který si příště jako musím dát. Nic takové tam není. Je to spíš opravdu jako mindset, ve kterém to bylo jakoby sepsaný a žádná jiná spojitost tam s depresí si myslím není. A jak v dlouhém časovém horizontu všechny ty texty vznikaly? To můžou být klidně tak dva roky. Dva roky. A když jste po sobě pak ty texty četl, dávali vám nějakou reflexi zpětnou? No, to je vlastně ten jako původní záměr, který jediný jako opravdu dokážu zpětně vystupovat. Když jsem tehdy si ty texty psal, tak právě proto, abych se jako mohl zpětně podívat jako do hlavy svojí v tom daném období. Protože jsem tak nějak jako
naivně doufal, že se z toho nějak jako vyškrábu, což se nakonec povedlo. A jak už jsem se znal, tak jsem věděl, že zpětně jako si budu jako velmi schopně převyprávět, co se tehdy stalo, zracionalizovat spoustu tehdejších jako stavů, jevů a myšlenek. A tohle to bylo něco jako tetování, že jsem si jako psal zápisky, abych si tu minulost jako nemohl tak úplně křivit, jako jak se mi hodí. Jo. A pak vlastně, když jsem to po sobě četl po roce, po dvou, teďka už jako třeba po třech, po čtyřech, tak jsem byl jako spokojený, že to docela dává hlavu a patu a že by mě to jako bavilo číst klidně znovu a znovu a tam někde vlastně jsem začal chytat tu pevnou půdu pod nohama, že to možná může být víc než jenom nějaký moje jako pro sebe texty. Stotožňoval jste se s každým textem, nebo jste se naopak od některých myšlenek distancoval? No, především ta půlka, co jsem vyškrtal, tak ta už je pryč. Ale tam ani tak nešlo stotožení. Stotožení spíš jako neseděli do toho. Rozhodně to, co v té knížce zůstalo, tak se s tím stotožňuji absolutně. Teďka od té knížky jsem odpoutaný třeba půl roku a občas někdo na Instagram, na Facebook jako fotí třeba nebo přepisuje části té knížky, tak to po půl roku se tak jako si po sobě přečtu. No, OK, to, to je dobrý, to mě ještě pořád baví, takže ještě pořád jako, jsem s ním OK. A ta knížka obsahuje prozu, obsahuje tedy poezii, řekněme také. A pak tam jsou věty, které bychom mohli pojímat jako citáty v podstatě. A hlavně taky hodně pracujete se sny. A z toho, kolik prostoru jste jim věnoval, většinou jim také vybíráte žánr prózy, tak jaký smysl pro vás mají, představují pro vás jako důležitou rovinu vašeho já, jsem z toho pochopila. No, já nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale s postupujícím věkem mám pocit, že už míň, ale když ještě pár let jsem byl mladší, tak jako sny mě teda dělali spoustu starostí jako v životě. A já jsem se snama jsem se naštěstí nikomu nesvěřoval jako nikdy, ale bylo pro mě jako nesmírně zajímavý jako ve svých snech se jako nořit a potom nějak jako analyzovat a sny, kterým se povedlo mi zůstat jako v hlavě třeba díl jak tu půl hodinu, hodinu po probuzení, tak některý z nich si pamatuju vlastně do dneška. A včetně jenom ten jeden jako z mnoha, jsem jako ve snu slyšel hlas svého nenarozeného dítěte. A to bylo něco, co jako mě jako vyděsilo. Prostě jako na několik dnů jsem jako nemohl se té myšlenky zbavit. To už to jako je hodně dávno, to už teďka je jako 15 let. Ale jako intenzivní prožitek toho, že mluvím se svým dítětem, to se těžko teďka takhle jako tady jako převypravuje. Ale zkrátka sny mě jako rozvrtávaly hlavu už jako dlouhodobě. A pak v té knížce jako ta snová proza pro mě byla i jako možná takovým jako chráněným prostorem, kde jako spustit trošku jako fantasknější vyprávění, protože jako moc rád čtu tyhle ty knížky. A jako speciálně jedna ta povídka je jako inspirovaná Neilem Gaimanem třeba, mám hrozně rád to motání jako toho jako úplného jako reálu a toho jako úplného nereálu, nebo Stephen King píše podobně, to mě strašně baví. A to se mě nikam jako nechtělo vejít do těch kratších textů, tak jsem si jako potřeboval něco zkusit napsat i jako povídkovýho. A mě jedna část zaujala, a možná mi tedy dáte návod, to se jedná o sen nebo o vaší povídku, když jste vymyslel Svět hledá epitaf, se jmenuje? Co se jedná vlastně? To je sen, nebo je to vaše fantastní proza? Ta knížka neobsahuje jako žádný přepis mého snu. Já bychom mohli kousek přečíst. Proč to nikdy neříkají? Změnilo by to něco? 10 vteřin. Chci pryč. Nemůžu. Záznam zahájen. Žluté reproduktory mlčely. Tak jako Petr sám. Jak to může vydržet? Ale jako každého ho nakonec usvědčili zelené myšlenky. Co jste si představoval? No, tady ta povídka je jedna z posledních, která vznikla. A dokonce možná je to jedna úplně jako poslední text, který tady se napsal. A samozřejmě teďka je to jako nějaký kratší fragment, ale ta povídka se točí kolem toho, že možná tlak té společnosti, které se vynacházíme,
tlak, který jako bagatelizuje jako život toho jednotlivce natolik, až tady v té možná jako trošku fantazii představě, kdy dokonce s tou smrtí se dá obchodovat jako až jako v mediálním jako přesahu a tak jako hledáme superstar, tak možná můžeme oceňovat jako životy a smrt těch druhých. A to je popravdě zase stav, který jako není úplně potom dalek tomu, jak se může člověk cítit jako třeba i s tou chorobou. Řekl jste, že ta knížka nemá strukturu. Nicméně jsou tam vlastně takové dvojlisty růžové, které vždycky obsahují nějaká slova. Nebo slova. Někdy jsou to plnovýznamová slova a někdy jsou to takové vlastně kompozita, které jste vymýšlel sám. Třeba je tady slovo spokojenomost. Jak jste k tomu přistupoval? Nebo to jste později dopisoval, tady tato slova, nebo ty jste měl také zapsané? Ne. Ten původní materiál byl jako relativně jako jednolitý, jednolitý text, bez ladu a skladu, s jedinou dělbou, a to byly jako mezery mezi těmi texty. Nicméně samozřejmě pro konec konců nějakou moji vlastní jako strukturu, abych se v tom vyznal, jsem si ty texty začal potom postupně jako nějak pojmenovávat. A nevím přesně, kterým to začalo, jak přesně to bylo, ale ta jako pro mě jako zábava tvořit si slova, které do jednoho dají dva významy, ale na druhou stranu jedna plus jedna jsou tři, že vlastně ty dvě části nedají ten jakoby očekávaný výsledek, ale třeba tam dají ještě jiný význam. Tak jsem zjistil, že mě to u některých potom textů baví dál vlastně si to konstruovat, ale zase ne u všech. Některé ty texty se jmenujou slovem jako prachy, a nicméně ten význam je posunutý potom v tom textu zase někam jinam. Zároveň jste knihu doplnil tyto nádherné pohlednice od 15 umělců, celkem jich je 30. A ten příběh by mě opravdu zajímal, za prvé, jak jste volil ty umělce, jak vás vůbec napadlo knížku doplnit o pohlednice. A jestli jste si obrázky vybíral, nebo jste zadával téma těch pohlednic? Úplně upřímně to vzniklo vlastně tak, že poté, co z těch textů jsem si udělal takový blok, aby bylo už všecko jako strukturovaný, názvy a tak dál. A začalo mě jako to okolí trošku pudit, co teda s tím bude dál, tak jsem pojal jako úplně jako obyčejný strach a začal jsem si připadat úplně jako zbaběle, že to vlastně sám jako nezvládnu. No. A že by bylo strašně fajn, abych se vlastně opřel o nějaký jako další spoluautory, přes který tyhle, jako, tyhle ty berličky bych jako tu knihu postavil jako silnější a lepší. Nedej Bůh, přes nějaký známý. No. Takže jsem začal oslovovat autory, oslovil jsem svýho tátu, chodil jsem do knihkupectví, normálně jsem šel, vybral jsem si knížky, kde se mě líbily ilustrace a napsal jsem těm ilustrátorům, jestli by mě nechtěli poslat obrázek. Tak je to začalo. Jo. Někteří neodepsali, někteří odepsali, že ne, někteří odepsali, že jo. A začal jsem vlastně dělat to, že do toho blogu jsem k těm textům začal přivěšovat ty jejich práce, přičemž všem jsem vlastně nabídl stejné podmínky. Za prvé nevím, jestli to někdy vyjde. A za druhé, jeden až tři texty si vyberte a cokoliv, co mi na ně vypošlete, tak jedna ku jedné beru a bude to součástí jako toho, co vznikne. No, že absolutně do toho nebudu nijak zasahovat. Tak se to přesně stalo. Tohle to je vlastně potom toho výsledek. Máme tam nějaký i konce slovenský autory, jednu úžasnou kamarádku z Chorvatska a tak dál. A obrázky jsme měli, měli jsme texty a pak vlastně jsme se dostali do takové trošku jako slepé uličky, kdy jsme zjistili, že jako vlastně ilustrace k té knížce nechceme. A jako nechal jsem se naopak svým týmem a okolím přesvědčit, že ta knížka jako už ty berličky možná jako nepotřebuje a že vlastně si vystačí sama. No a teďka jako co s tím? Teď oni mě pomohli, docela mi dodali takový jako elán to vlastně rozjet, tu finální fázi a dorazit. Tak jsem měl z toho úplně špatný svědomí, prostě tak tolik krásné práce a co s tím teďka budeme dělat. No a pak prostě, nevím, v autě na parkovišti, už nevím při čem, mě prostě popadla tady ta myšlenka, že s tou uděláme příbal.
že necháme lidem, až si s tím dělají, co chtějí, že to vlastně zase znovu jako naplní tu původní poentu té knížky, ať si s tím každý prostě počne, co chce. A ta pohlednice se stává v tu chvíli záložkou, nebo ji můžeme někomu poslat, nebo si to někdo může zarámovat, pokud ten obrázek se mu líbí. Ale není to vlastně bytostně spjatý s tou knihou, to z té knížky odpadne a zároveň to s tou knihou jakoby spjatý je. Všechny autory jsme s láskou uvedli do té knížky, takže tam jsou jako všichni pěkně vypsaní. Taky ty pohlednice to na jednu stranu pro někoho změkčují, pro někoho zase jako přitvrdí. A v té pestrosti si myslím zase, že ta knížka je v tu chvíli jako možná otevřenější pro širší publikum. Jedná se o koláž textů, doplněnou tedy ještě příbalem tady těchto pohlednic. Vnímáte tedy celkově tu knihu jako takové umělecké dílo? Asi jo. Je to váš debut, to znamená, vnímáte a čtete si recenze? Nebo se snažíte od toho odprostit? Obojí. Velmi ze začátku hlavně jsem se o to snažil oprostit, dokonce svůj tým jsem požádal, aby mě jaksi odclonil od sociálních sítí, protože toho nejsem jako obecně vůbec jako fanoušek. A nicméně teďka na jedné z posledních jako porad jsem byl ubezpečen, že všechno jde jak má a že se nemusím obávat se do toho nořit. Takže toho jsem jako součástí na Instagram, Facebooky, občas nějaká recenze. Zatím to jde všechno poměrně hezky a přiznávám, že mi to dělá radost. A v závěru se nemůžu nezeptat název Neradost. Věděl jste od začátku, že se to bude jmenovat Neradost? Úplně od začátku ne. V té ještě době, kdy se ty texty psaly a nemělo to žádný záměr, tak tam žádný název nefiguroval, ale doloženo mám, tuším, 12.12. registraci domény. To znamená někdy na podzim předloni se to stalo. A pak, i když se můj tým mě snažil z toho trošku jako ještě vyvést jiným směrem, tak nakonec jsme se všichni vrátili k té prapůvodní neradosti, že to asi nejlíp postihuje to, co v té knížce pak je obsaženo. A v momentální chvíli nemáte tvořivou náladu? Ani ne, ale to je spíš proto, že tohleto je ještě relativně pořád jako čerstvá věc a je to pořád jenom čtvrt roku plus minus. To znamená, pro mě teďka je spíš jako podstatnější pořád jako chytat ty jako důsledky a následky, které tohleto přináší, včetně toho, že se ozývají nějaký možná jiný jako mediatypy, přišel nějaký námět s tím třeba na divadlo, ozval se mě někdo, že by z toho chtěl udělat nějakou hudbu a tak dál. Takže pro mě teďka je spíš zajímavější tohleto, jakoby sledovat a monitorovat, co se děje kolem té prvotiny a klidně do toho ještě třeba nějak jako přispět autorsky, ale nikam dál se moc nedívám a spíš si tohoto chvilku ještě asi chci užívat. A co pro vás představují knihy? Vy jste vášnivý čtenář? Absolutně. Táta, za tomu budu do smrti vděčen, protože mimochodem mý rodiče jsou oba jako z tiskárny, otec sazeč vyučený a máma tiskařka, takže my jsme jako knihy od malička milovali, včetně toho, že otec jako takový kvazi disident, právě tom, že tím, že dělal jako v tiskárně, tak doma byly nějaký ty jako samizdaty a takové věci, takže jako knížky u nás jako šustily od malička. Už první, druhé třídě jsem se jako pod tlakem otce učil číst rychlý šípy. A to mě zůstalo určitě až jako do dneška a především jako beletrie, to je jako velká věc a číst příběhy, to je pro mě jedna z nejlepších jako věcí. Tak my vám děkujeme za váš radostný, neradostný příběh. Moc rádo se stalo. A přejeme vám mnoho úspěchů a kdyby přišla kreativní nálada, tak se budeme těšit v nějaké sekci našeho knihkupectví. Budete jedni z prvních, komu to potom řeknu. Děkujeme. Mějte se krásně. Děkuji.